DBT neboli Data Build Tool je nástroj, který se dle oficiální dokumentace v ELT stará o to T. Tedy je to nástroj, který umožňuje připravovat transformace nad vašimi daty. DBT nabízí jednak svou hostovanou verzi v cloudu, ale taky open source utilitku v Pythonu. My si ukážeme práci v utilitce, protože jsme nerdi. A taky nechceme platit cloud za něco, co určitě zvládne i naše Pentium. Základem DBT je projekt, který se konfiguruje sadou YAML souborů a SQL souborů s makry. Z YAML souborů jsou nejdůležitější Profiles YAML a DBT Project YAML. V Profiles YAML najdeme credentials pro připojení do databáze. DBT aktuálně podporuje jak všechny velké hráče na poli analytických warehouseů, tak i jednoduché transakční databáze, takže hrát doma si může opravdu každý. DBT Project YAML obsahuje obecné nastavení projektu a pro základní práce a testování ho můžete úplně klidně vyžlutit. SQL soubory tvoří modely a každý z modelů je vlastně SQL Select. Skvělé je, že v případě závislosti mezi tabulkami DBT pozná, který z modelů má vytvořit nejdříve, takže se vám nestane, že se pokoušíte dělat join na model, který ještě neexistuje. Když spustíme příkaz DBT Run nad našimi modely, tak uvidíme, že nám v databázi vznikly views. Pro každý model jedno. Pravá síla DBT ale spočívá v makrech. Díky makrům nemusíte opakovat haldu kódu napříč projektem a spoustu věcí si můžete usnadnit. Často se třeba stane, že máme výčet objektů, nad kterými potřebujeme spustit stejný kód. Abychom nemuseli kód kopírovat, můžeme použít for loop. Tohle SQL z makry možná vypadá trochu divoce, ale DBT nám po spuštění naštěstí ukáže, co ve skutečnosti v databázi udělal. To uvidíme přímo tady, to už vypadá jednodušejc. Další skvělou funkcí v DBT jsou snapshoty. Ty jsou potřeba skoro na všech projektech a psát SQL s merge a absert bývá rutinní a snadno se při něm můžou vyskytnout nějaký chyby. Takže takhle vypadá v DBT snapshot. Tohle je konkrétně náš model, který jsme nazvali account. Jenom nadefinujeme unikátní klíč. Tohle hnusný SQL-ko za nás vygenerovalo DBT. Snapshotování pak pustíme jednoduchým příkazem DBT snapshot. A v databázi nám vznikne nové schéma. Nazval jsem ho snapshots. V něm můžeme vidět, jak vypadá náš snapshot accountu.